Ahojte, ráda bych vás uvítala na mém kanále u dalšího videa a chtěla bych vám jen říct, že pokud se vám moje diamantování líbí a líbí se vám vaše obrázky, tak můžete klidně každý pátek od 6:30 večer přijít na Twitch a budeme tam diamantovat cca 2 hodiny podle účastníků, klidně se to protáhne až do půlnoci. A budu ráda, když se za mnou přijdete podívat. Děláme teď takovouhle pandu abstraktní. Takže budu ráda, když si ji se mnou uděláte. Jde to pomalé, ale zhruba takhle diamantuju a odpovídám na vaše otázky. Můžete se mě ptát, na co chcete. Klidně i na nějaké soukromé otázky. Podle toho, co vás bude zajímat, nebo vám můžu odpovědět i na nějaké otázky ohledně výroby, co koupit na začátek diamantování, co si připravit, kde kupuju obrázky a podobně. Tak se mějte moc hezky a já doufám, že vás moje videa na Twitchi budou bavit. Najdete mě tam jako Sob Diamond. Odkaz vám dám do popisku videa, abyste věděli, kde mě popřípadě můžete každý pátek od 6:30 večer najít. Tak pak.